Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska se podíváme na takovou věcičku, díky které jste schopni udělat generátor velice rychle. Až tak extrémně, že tomu neuvěříte. Tak a jdeme se na to podívat. Kouzlo spočívá v tom, že jsem si vzal nový perk od Lara Croft, který se jmenuje Specialist. Perk Specialist se nabíjí pomocí toho, že otvíráte či rumážujete skrze bedny a jsem schopný získat až 6 tokenů. Těch 6 tokenů, který pak budu moct použít na generátor a prakticky to má stejný efekt jako brand new part. Instantně se opraví generátor natolik, že už nejde víc rozbít. Abych mohl rumážovat skrze bedny, vzal jsem si Efrasil, nebo si můžete vzít taky Scavenger. A potom jsem si k tomu ještě vzal perk od Vaskéze, Potential Energy, a to vlastně dělá to, že vy si tu energii z jednoho generátoru přenesete na druhý generátor. Samozřejmě logicky si to všechno nabiju a pak to ve finále všechno plivnu na generátor. Uvidíme, jak to bude vypadat v praxi. もう終わりではないだろうな。そうだ。ほら、頑張れ、頑張れ。No. Já zkusím si vzít specialistu, nabít si potential energy a pak to prostě plivnout to nějaký generátor. Máte rádi tu mapu s tím, jak se v tom... Ty věže, takový ty kamenný kulatý v té rotundě. No, skoro jsme to trefili, no. Díky bohu. Jo, Borůvka ji nesnáší tu mapu. Ne. Tak ne. Dobře, Luke. Vidíš, že nejsem jediná, vole. Já se budu celou hru hrabat jenom vedínkem. Prdeli. Ne, to bych nemohl. Takovýhle věci já nedělám přece. Ruma. Kde si na Géna můžeš? Ale. Jeden stakáček. Jo, další stakáček. Co jsem dala Brenňupa. Nesmím trefit Great Skillček, hlavně to základ. Jsem jak ten, Doctor Strange. Ale tedy jsou lepší uzený, rozhodně, jedině uzený. Teď mám uzený zrovna. Mě chutnají oboje, ale jak kdy podle nálady. Jo, jak to jsou ty portály, přesně tak. Tak. Kolik jsi nabral? 14 jsem si nakrát. Dobré. Ona někde zařvala? What? Co to je za killera? To je šašek, vole. Šašek? Ježiš. Šašek jsem flašky. Já ne, naštěstí. Fuj, nemám rád šašku. Hop. Hele. What? Co to bylo? Ono se to... Ten potential energy z minulého generátoru se aplikoval instantně hnedka na dalším generátoru. Co to kurňa bylo? Ale máš 20, vole. No, se jakoby, no, já měl 14 a ono se to dobilo nejdřív na těch, na do 20 a pak se to teprve začalo opravovat. Počkej. To potřebuji ještě najít bedínku. Já jsem nevěděl, nevím, jestli to je schválně takhle. Asi jo. Co? Nebo to je zas buglý, vole. Ne, už to ne. Vydržte, tohle nikdo neskoušel. Doma tohle neskoušejte. Tohle doma neskoušejte. Kde chci? Další stokáček. A to je toolboxů, kokos. A ty taháš jenom toolboxy? No je. Jenom jo? Zatím, ne, jednu metky tam byl. Zase jo, já myslel, že to je přímo jako, že to najde toolbox. Jo, ale... No, jako jo. To ona má kindred, tak běžte někdo sundat. Nemám killera. No teď jasně, to ona jí sundá. Já teď nemám práci, vydržte, počkejte, to mám něco důležitého. Musíme vybrat generátor, který je nejrizikovější a tam to musíme loupnout. Největší sranda bude, nebo největší pruse bude, až já... To byl zelený. 5 stakáčků na specialistovi. Největší sranda bude, až já netrefím ten kritický check, to bude největší fail. A co to dá? Metky. To já nevím. Rance, jo? To je randal, totální, hele. On jde k ním, vole. To jsem rád, počkej, já to tak. Ale jsme jsou vyhýlovaný. Hele, já to tady loupnu na tenhle generátor, ten je na nule. Čumte, držte palce. Pravý tlačítko, dávám tam brand new part a všechno, co mám. Dobrý, půlka hotová. Ty děláš prdelné. Co to je? Ale ta sejblba má Vivil Make It. Jo, mně to nejde.
No, no, to jdem na kliku do auta. Já nemám odevřený klik na telefonu, no. Jo, jo. Viděli jste to? Co, co do prdele bylo? Jak jsem to tam loupnul a nejpak udělal generátor během chvilky. Hotovo, easy peasy. No ty vole. Tak to je hustý, no. Ještě kdyby, kdybych tam byl já s průvkem, tak to je úplně ráno. Tak, jo, tady mám rozfakaný gen, kdo děláme. Ale jako opravdu generátor, sice jsem trošku vyvěstil čas, ale jako dobrý. No, ale pak se tam jako to. Pak jsem to tam plesknul všechno. Ono kempí, vole. Se vrací k hákům, no. No ty to máš zrovna glyf. Vyrušil. Tady hraje čistě jenom o tom, že když nemáte rádi killera, tak prostě na něj sedete. Na všechny teammatey prostě, jedete jenom prostě bořek stavitel, opravář prostě. Jo no. Já potřebuju glyfy, vole, už to dělám kurva dlouho. Ještě dva. Bloody hell. Máš killera? No jo, šel nakopat ten gen. Okej. Jinu to do toho hru, tak ne, to byl blbej nápad. Já myslím, že kope do... Promáh do palety. Já myslel, že jde nakopnout ten generátor, víš co, tak jsem myslel jakože... Ono si nakopnout, ty vole. Ale nejideálnější proti Šaškovi je chodit hodně doleva doprava. Teď jsem ale bohužel šel až moc do někam. Ještě můžeš vysvět, když to znám. Wow, wow, wow. Proti Šeškovi se blbě utíká. Buď to neustále dropujete palety, nebo prostě umřete. Jsou dvě varianty. Neexistuje jiná možnost. Všichni moc dobře víte, kdo mě znáte, jaký mám názor na tuto postavu. Je někdo v chatu a važte slova. Važte slova. Je někdo v chatu, kdo má rád klauna? Nikdo, dobrý, děkuji. Mě hledá. No takhle. Ale dobrý, tak aspoň, že jsi jo, jde tam. Ona má We Will Make It, ale to je nám... Má, ale jde tam. A ona už jde ten hook, no. A jde za mnou. Kamarád. Wait, no. Gratuluju, Behavior, to byl skvělý hit. Máte teda pocit, že ten hit byl solidní, nebo ne? Jako dostat hit asi tak... půl metru za okno, whatever. Možná trochu, Artoko, drž, mlč, nebo staneš ban. Já ho mám rád, když hraje proti tobě. Ty se žajzli. Jako hrát za něj mi nevadí. Jo, to máme stejný. Jako, vadí mi to jenom v rámci... Já to dodělám. Yes. To bylo rychlý, ty vole, docela. No, já jsem dělal fotem genu. Já taky, oni se chaseovali, že jo. Jako vadí mi to za něj hrát, jakože prostě, protože ho sám nesnáším. Steve dělá bránu kde? Vím, tam zádu, ano. No, právě po pravici, jo. Medkit. Ty ve vidíš, já jsem ani ne to, nevyužila. Fast track. Můj syn se podívej, proč nikdo nehraje Nursku, že prý je silná, co myslíš ty? No Nurska je... To prdele. To nikdo nečekal. Nurska je nejsilnější killer in-game. Byl, bude, asi... Takhle. Vražednost killu je závislá na tom, jak je schopný eliminovat chasey. Kam jsi šel? Hledám ten Noeda. Já taky. Jdu skrz barák. To znamená, pokud ten killer je schopný eliminovat, on jde ten hook, takže to nemělo co tady zůstávat, no. To je pravda. To jo, ty vole, to... Pokud... Co má najdeš, heč? Mám ten totem. A já mám bránu. Killer... To za mnou. Ty vole, dobře on, to víte, už má ten pupek normálně v té bráně, ne? Ty vole, škoda. Nevadí. Tak, borůvka z pomuteče. Možná. Tak proč skoro není vidět, protože je moc easy, mě to taky za ní neplně nebaví hrát. Ne, tak já to hraju tím, že jí střídám. Ale Nurska a Blight byly dlouhou dobu, možná i jsou, jakoby nejvražednější killeři. Protože jsou schopní co nejrychleji eliminovat ztrátu vzdálenosti mezi killerem a servíkem. Nurska byla nejsilnější z toho důvodu, že ignoruje i zdi. A pokud jsi dobrý za Nursku, tak prostě nemáš šanci. Fakt ne. Já když si fakt chci zahrát a jakoby fakt zabít pomalu všechny čtyři, pokud mi teda neuteče ječem, já neslaguju, tak rozhodně beru Nursku prostě, protože pokud ji chytneš do ruky, zahraješ za ní pár her, mám tutoriál na YouTube,
Já sám jsem se při tom tutoriálu lecos naučil. Vidíte, já nemám skoro žádný skóre, protože jsem dělal jenom generátory. On měl ještě baterii. On byl. Jo, on měl machine learning, tak je to pravda, no. Co měl za addony? Nic, viď. Jako jo, no, že jsi o 4% ještě pomalejší, no.